39. epizoda, pozdravím a vítám vás u další epizodky z naší Days Gone. V poslední epizodě jsme hledali pro naši ženu, respektive pro poručici Sáru, jsme hledali droždí, takže my budeme pokračovat. Dneska bychom tady měli mít úkol jít pokecat, respektive vyslechnout si tu řeč tady našeho plukovníka. Takže jdeme na to, jít. Žádná diskriminace, jdeme na to. A jdeme si to vyposlechnout. Žádná diskriminace. To bylo hrozně rychlý. Ale neberte to 4000 zkušeností jako za ně, nebo 1000 důvěry. Doslova za nic máme skoro další level, hele, nemůžeme si stěžovat. Likvidátor zamoření, no to mě úplně neláká, já nechci dělat teď tyhle ty tábory a toto. Já si tady potřebuji první natankovat svoji motokáru. Vyposlechneme ho. Kurva. Takže je to jasný. Jdeme na záchranu tady Taylora. Ale my se musíme hlavně na to první, počkej, připravit. Brokovnici máme, snipu máme, máme pistolku, to je jako v pohodě. Vybavený si myslím, že jsme tak. Počkej, já potřebuji si první načepovat trošku těch polných hmot tady. Easy. A jdeme na to, první jdeme zachránit Taylora, protože to je pro nás prioritou.
Taylor, to je bojovník, to je alfa tohoto kempu. A pak půjdeme pro přemýšlet. Máme už, budeme mít zase tři úkoly hotový, uvidíme, jak dlouhý to bude. Každopádně tři úkoly, si myslím, že už musí být takový standard, aby jsme se malinko pohli. Přece nám to trvá trošičku díl, ono skoro budeme mít další epizodku 40. No to není úplně malý číslo, to docela protáhneme, každopádně to nevadí, to nevadí, to nevadí. Jinak jak si užíváte, tahle epizoda vyjde 14. takže tak, já budu přes měsíc, už měsíc a 2 týdny už doma. A vypadá to, že budu mít ještě do konce května zavřený work, takže budu mít opravdu čas. To si myslím, že bude pro mě úplně ideální, že to aspoň můžu i dohrát v klídku a míru. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Brzda. Jasně, poručice. Co bychom všechno neudělali pro i Ameriku a pro tebe, miláčku, samozřejmě. Výborně. Výborně. Aha, easy, easy. Ne, já chci první vás tady první takhle ošmatat, to je pro mě mnohem důležitější. Protože za to za prvý máme nějaký surky, můžeme získat tu trofejku, kterou já nutně potřebuji k lajfu. Sterilizátor. No moment, ale. Počkej, ale kde jako má být? No to asi tam už dojdu, to už. Nebudu zbytečně používat tu motorku. Když tam takhle můžu v pohodě dojít. To není nějak extra daleko. Aspoň si dáme trošku toho kardia v této době, kdy stejně máme tlustý zadky a jde nám to do špeků a do všeho, že... Musím, hele, musíte hluboko dýchat. Už to máme jenom nějakých 200 metrů, pohodka lidi, pohodka, jde to úplně samo. Každopádně, určitě se pak připravte na další várku Residenta, jak jsem slíbil. Chci tam natáčet všechny díly a co všechny půjdou, tak budu chtít mimo vždycky dělat i platinku. Takže docela jako jedničku mám, dvojku remake mám, trojku mám, sedmičku mám. Takže ty už samozřejmě jsem natáčel, ty už natáčet nebudu. Takže teď samozřejmě
Let's see if we can do something about that. I'm not telling you shit. A kurva, nemá ucho. Easy, tohle ne... No, bezuchej, no. Kurva. Další dole. To je všechno, jo? Hele, hele, jako to, ne, že bych úplně nevěřil, ale vlastně nevěřím, no. Jako upřímně nevím, no, nezdá se mi, že by to bylo všechno, to bylo docela jednoduchý. Ty, ještě tady někde nějaká, jo, tady je ještě cápek z mrtvolka. Kuk. Kurva. Easy. Oh, pojď sem. Jojo, trubka. A ne jako trubka jako já, ale jako zbraň, ta se bude vždycky hodit. To je úplně v klídku. To máme jeden úkol, budeme mít respektive druhý úkol, počkejte někdo. Má bejt. Tady nějaký, co to máme? Tak to otevřím, díku. Hele, pohoda, zatím jako jsme dobrý, musím říct. Aha. Dobře, hele, musíme být trošičku rychlejší. Nic jako extra, jo, ale malinka to rychlejší musíme být. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Kurva. Hele, kamaráde, máš nějaký problém se mnou? Tak si ho pojď vyřešit, jako správný chlap. To nebyl určitě poslední teda, ale dobrý. Díku, zase mě tady neošahal. Ne to jo, zase jako nedělej. Já chci tady ještě ty věci, no kurvo. Zapalovat svíček je in... máme zapalovat svíček? Wow. Což to byly věci teda, které ani nevím, že máme, ale to nevadí, to jako není moje priorita to vědět. Nějaký ten hadrový...
Hadr budeme potřebovat. Výborně. Tady máme dokonce náboj ještě, což je krásný, protože... Samozřejmě náboj... Otvírej, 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 zachráníme... Nika Taylora. Easy. Upadl. Easy. 15 let. Ještě to tady prohledám. Kugár. Kurva. Mám tě. Easy. Hele, tak tohle to bychom zvládli na, samozřejmě na první dobrou, to jako. To bychom měli další questík teda hotovej, ale já tady potřebuju udělat jednu důležitější věcičku a prácičku. A to je samozřejmě na... A tak se právě nemám tu motorku. Já tady někde kolem ní chodím. Aha. Hele, to jako by se nikdo nevšiml, jo. Kurva. Medio. A sakra, to se mi vůbec nepovedlo, ten zasranej medvěd už. No. Jako jedno ucho vsteklou a dáme to jenom tolik, jo. Tak to mi ho taky vyndej. Pojď to natankovat. A my razíme teda, zaprvé si tady vezmu nějaký zásoby. Kam my to jedeme teď? Jo? Teď jedeme úplně na druhou stranu. Takže to tady jezmem jumpem. Seru na vás lidi. Tohle je docela jako akční.
což mě vůbec nevadí, máme tady nějakého Kuguera, nějaký vlky, nějakého toho Steklouna, docela jako, máme tady useknutý ucho hlavně, což jako je docela, no neberte to, popálený ruce, bezhlaví ty, samozřejmě šmejdi, no docela jako, jo, tady bude určitě tam, což už teď jako je hrozně evidentní, tady pak do budoucna určitě bude nějak. Chybně už. Počkej, jako nebudu tam muset jít pěš cupus, že ne? No asi budu evidentně muset, jestli mě to tam vůbec teda, jako ta hra pustí. Moment. No já to budu muset celý obět, ale určitě ne tudy má teda. Je mi svátek vlku teď na tebe opravdu nemám čas. Jasně, my to můžeme takhle obět. Pohoda lidi, pohoda. Tak tam něco je, ale na to teď úplně víte co zvysoka jako jo. Tak, já si potřebuji i trošku, ať mi někdo trošku jakoby dá na prdel s tou motorkou, protože potřebuji tu trofejku udělat. Každopádně... Pěkný, jako tady je už jenom... Dej mi svátek. Dobře, jaká alfa lidi jsem. Každopádně tady už budeme skoro tam, takže to budeme mít další úkol a pak se musíme vrátit vlastně do nějaký té základní lokace. Dejte mi svátek teď. Ty krásu, tam bude další zamoření, ono těch zamoření tady bude asi kurevsky hodně jako no. Což je evidentní. Jinak, co jsem koukal, tahle oblast není tak velká jako ta základní. Co to bylo? To bylo Steklouna. Jako, proč jsem to předtím nevzal úplně někudy jinudy? Aha. Ale, tady nějaký kemp. To budem všechno řešit jindy, to pak budu... solo dělat ty tábory a tohleto. Teď opravdu ne. A už jsme skoro tam. Tak, máme tady pytlík křemičitanů, ale já si teď potřebuji tady nabrat nějakou munici. No jako ten zasranej medvěd docela... Každopádně počkat, vyrobíme tohle, protože můžeme. Oba si vyrobíme, jeden použijeme, vyrobíme další. Vyrobíme vábničku, tu sakra taky budu potřebovat.
Jo, vyrobíme tohle, protože... Jo, výborně. Tak, jsme snad připravený. My jsme snad připravený tady úplně na všechno. Tady je trošku krvavý, jako... Tady je trošku krvavý Halloween. Výborný film, vřele doporučuji. 10 z 10. Nic jo, hele, tak si taky polip, jo. Polip si elipsy třeba. Tak, potřebuji sebrat nějaký ten pytlík. Každý má pytlík rád. To mi dej, pojď sem. Jako není vás tu málo, no, ne, že ne. To mi dej. Cítni. Cítni, Lilipute. Cítni další, Lilipute. Dobře. Hele, hele, to by bylo moc jednoduchý, kdyby to bylo... Jasně, tudy asi pak můžu dostat eBay, ale to mě... No, někdo neumí moc parkovat, no. Pojď, vypoj to. Ty vole. Hele, Foglové, kde jste? Tyhle, ty tady nejsou normálně. Jau. OK, takže teď musíme... To bylo všechno? Správně. Kurva. Jo,
Křípni! To mi dej. Tak, výborně, my se můžeme aspoň opravit motorku, což se mi bude hodit. A tamhle spadl ten šulin, takže se ho samozřejmě rád vezmu, takhle spacifikuju. No a výborně, můžeme, dámy a pánové, pokračovat domů. Každopádně, udělali jsme teda další úkol, takže si myslím, že odevzdáme, pokecáme, promluvíme, pořešíme. A doufám, že bude to slibované povýšení. Seru na tebe teď. Hele, a to tady vezmu nějaký ty, ať máme taky nějakou tu zdravou stravu. Medvědice, ano, medvědice, to je prostě ono. Ano, potřebujeme šrot, hele, šrot potřebujeme stále. To je jedna z velkých jistot, která se nikdy neomrzí. No, my už jsme tady, dámy a pánové. Takže to šlo jako po másle. Vůbec žádný trable, kdyby někomu ustřelili ucho, pak nadával někdo tady do gejů a takovýhle. A Bůh ví co ještě, to samozřejmě nebudem tolerovat správně, to velmi chápu plukovníka. Ale musím říct, že jako plukovník má docela dobrou morálku. Je vidět, že je to ta správná alfa. Takže je to fajn. Tak, ale my se první ještě předtím půjdeme nakoupit nějaký zbraně. To je ten špagin. Chicagský řezník. Nakoupíme. Tohle je v pohodě. Teď první odevzdáme ještě tady nějaký to maso. Budeme mít další level popularity tak velmi brzo. Co to bylo? Docela slušný. Ještě tady nějaký ty trofeje odevzdáme. A další 65. No a dámy a pánové, jdeme odevzdat tady křemiči tam. Just give you a word. DT can wait.
Oh yeah, to je krásu, už máme hodně dobrou důvěru. Každopádně to máme, jestli se nepletu, další úkol, co nám teď zadala za questí, příběhy. Tak, ještě si vyslechneme plukovníka, no a pak už to opravdu ukončíme, dámy a pánové. Yes, sir. Velký tučný proslov. Jako tisícovku za nic, hele, neberte to jako, já si nestěžu. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešek já to tady ukončím, protože jsme splnili další úkoly. To znamená, že příště budeme u 40. epizodky pokračovat. A vrhneme se na další tady žádanky. Každopádně lidi, já vám pro dnešek děkuju. Pokud jsem video líbil, podpořte vyberem komentem, lajkem, nezapomeňte, že všech 39, respektive 38 předchozích epizodek je ke slednutí, takže odběr, koment, lajk potěší a pro dnešek auf Wiedersehen.